Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry v F1 Manageru 22 za McLaren F1 tým a vítám vás po velké ceně Monaka před velkou cenou Azerbajdžánu. Ulovili jsme bodík v Monaku, bylo to asi maximum, co se nám mohlo podařit získat a uvidíme, co nás čeká na velice odlišné městské trati v Baku v Azerbajdžánu a do které budeme mít také velký upgrade, nové přední křídlo. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, moc díky také za komentáře a za vaši podporu a přízeň a vletíme na to. Jak vidíte, máme 11 dnů do dalšího závodu, 8. runda z 22, takže se blížíme k polovině sezóny. Máme na kontě 8,5 milionů skoro a jsme teďka na tom velice dobře finančně a velice dobře jsme na tom, co se také týče naší továrny a našeho zázemí, protože i když se hromadily prostě veškeré ty nějaké už jakoby, řekněme, poškozené, zašpiněné, zasviněné, nesprávně fungující a pracující části té továrny, tak postupně se nám podařilo u všech zahájit opravy a buď už jsou dokončeny, nebo se na nich dělá a brzy by měly být dokončeny, takže super. Tohle máme víceméně z krku a samozřejmě budou přibývat nové, které bude třeba opravit, ale už prostě jich není tolik najednou a z toho nejhoršího jsme, myslím, venku. No a budeme se moci zase zamýšlet nad upgradey už přímo a nejenom nahánět opravy. Co se týče počasí, můžeme už teď vidět předpověď. Jo, možná se za těch 11 dnů ještě může změnit, ale vypadá to, že by nemělo zatím pršet v Azerbajdžánu, tak uvidíme. 51 kol nás čeká. No a je to tady. Místnost pro vedení, VIP sekce byla takhle opravena, vyčištěna, ale tahle žlutá zpráva je tam mnohem důležitější. Máme dokončené křídlo FV4, čtvrtá variace křídla a nebude problém i vyrobit, si myslím. Takže když si dáme nový projekt, přední křídlo čtvrté, pokud to uspěcháme, 9 dnů a bude nám jedno chybět, to nevím, jestli chceme úplně risknout, když si dáme emergency, tak nás to bude stát 2 miliony, je to sice jeden den a jako budeme mít na každém autě křídlo a jedno rezervní, ale ty přední křídla se můžou lámat velice často i v tréninzích, v kvalifikaci v závodě a pak nebudeme mít, takže jak jsem říkal, finančně jsme na tom velice dobře, takže si dáme emergency 4 kusy a budeme to mít rovnou. Tím pádem si už nepamatuju od minulého natáčení, jak jsme na tom s tím aerodynamickým testováním, na čem se nám pracuje. Pracuje se nám na bočnicím a na šasí, tak pojďme na zadní křídlo a máme, kolik máme ještě? Nula? Nula, my jsme to vyčerpali už všechno, takže máme 25 dnů teďka čas, teoreticky můžeme zase udělat nějaký upgradeík bez toho, pokud by se podařilo to nějakým způsobem. Tady to asi to chce nějaké ty součástky, které nemají tolik různých atributů, možná že tady jako zhoršit si nic nepotřebujeme, to fakt by nemělo smysl. Nové zavěšení můžeme sfouknout. Nebude to takřka žádný upgrade, ale lepší než drátem do oka, když stejně ještě máme dost času na čekání. Takže když tam foukneme 5 inženýrů a dáme rush, 27, myslím, že 25 dnů jsme měli do toho konce toho aerodynamického období, tak možná bychom mohli dát intense, ať nazbíráme více nějakých dat pro příští díly a ty dva dny přežijeme, takže pojďme to tam fouknout. Jde se na to. Doskautovala se nám ta Ella Clark, o které nám uváděli, že je to talent, 21 let. A když se podíváme na nějaké informace, low agrese, to je špatné, to nechcete, aspoň střední to chce. Oni potom nechtějí moc předjíždět s takto nízkou agresí. Potenciál má ale vysoký, 60-21 let, může časem vyrůst solidně, ale nebude to asi žádná extra třída. Hello from Baku, where we're looking forward to a weekend of racing among the medieval and the modern, here at the Azerbaijan Grand Prix. Blíží se závěr Q1, dámy a pánové.
Roman Staněk má na čerstvých pneumatikách rozjeto pěkné kolo, zlepšení v obou sektorech, naopak David Schumacher špatné časy v prvním i druhém sektoru. U něj to na zlepšení nevypadá, Roman by ještě mohl tu situaci zachránit a posunout nás do druhé části kvalifikace, je v cíli a zlepšení tam je ale pouze mírné. Obávám se, že to asi nebude stačit, až se dostanou do finiše svých druhých pokusů jezdci, kteří jsou pod námi na čele zatím Norris, ale pro ně to není podstatné, tak F1, čili můžeme to uspíšit a uvidíme, zdali to Romanovi vydrží. Už se nám posunul, takže už jenom jakýkoliv z těchto jezdců, když se zvedne, jsme mimo Q2, bohužel tady kvalifikace pro nás skončí špatně. Pa naši jezdci eliminováni, ale jsou tady někteří jezdci, kteří budou mít penalizace, takže se možná na startovním roštu trošičku zvedneme. 16. místo není nejhorší, takže uvidíme, co nám přinese start závodu. Tak dámy a pánové, jdeme na to. Jednozastávková strategie v případě obou jezdců. U Davida zkusíme risk a trošku to dát na těsnost červenýma. Roman pojede bílá, žlutá, samozřejmě v případě safety caru můžeme strategie nějakým způsobem poupravit. Uvidíme. Budeme tady potřebovat pomoc ostatních a budeme potřebovat pomoc trošku štěstěny, ale stát se může všechno, zvlášť z Baku, takže vyrážíme do boje. A snad to dopadne co nejlépe. Už v tréninku tady bouralo spousta jezdců, takže v závodě se to může opakovat. A doufejme, že to případně dopadne v náš prospěch. Oba jezdci připravení, pršet nám nebude. Sem tam nějaký ten mráček se tam přižene. Pojďme na to vletět. Červená světla se rozsvěcují, Red Bull Ferrari je vepředu tradičně. A závod právě odstartován a zahájen, 16.9. místo pro naše borce, takže ty penalizace jezdců před námi nebyly moc vážné a drastické. A tady vidíme, že to bude těsné v těch úvodních zatáčkách. David získal nějaké ty pozice. Pokusí se zaútočit, teďka bychom asi potřebovali, aby se David dostal před svého týmového kolegu. Jsou oba na odlišných strategiích. Ale nejprve se musíme vypořádat s Williamsem Lance Strolla. A tady jsou strategie ostatních. Žlutá a bílá a červená především. Teď tady jde těžko vidět, ty záběry kamer jsou takové z hodně nízkého úhlu a moc tady nevidíme, co se nám děje na trati, ale musíme to tady vyřešit nějakým způsobem. A jo, v té pomalé části dobrý. Tam se stejně všichni jeli tak pomalu, že to v podstatě nebyl žádný problém. Budeme teď tlačit chvíli a uvidíme. Roman se doufejme chytí, tak aby se mohl vést v DRSku, ale tak, aby spolu zároveň nebojovali. 17. 18. místo po startu. Na čele je Leclerc před dvojicí Red Bullu a potom zase Ferrari. Nejlepší ze zbytku je Bottas, Mercedesy a Audiny. Desítku bodovanou uzavírá Ocon. Tam se budeme chtít postupem času dostat. Nevím, jestli na to bude stačit naše tempo, ale kdo ví, stát se může naprosto všechno a David na těch červených sviští pěkně. Tady bude trošku problém s baterií, si myslím, na téhle trati. Ponechme ji na ten první sektor, na těch prvních pár rovných částí, na těch prvních pár rovinek a mini rovinek, chcete-li. Na pneu tlačit moc nemůžeme. David je pod vteřinu za Joeem a měl by se ho držet. Roman se pokusí ujet té pro následující dvojice, naopak vypadá to, že je z dosahu Strolla. Takže bych teď měl trošku tlačit, aby v momentě, kdy bude možnost využívat DRSku, aby ho Stroll nezískal. Teďka ale už můžeme baterii vypnout pro tuto chvíli. A je to útok našeho jezdce, chtěl se dostat před Joe a bohužel mu to nevyšlo. Škoda, moc nechybělo. A Staněk nadále ujíždí mu Strollovi, který se tam pere s Mikem Schumacherem.
Sledujme Davida, protože ten je teďka při chuti na těch červených pneumatikách a mohlo by z toho něco být. Takže sledujme, teď už bychom měli mít i DRS, ale na tohle rovince ještě nebude, myslím. Bude až jakoby od příštího kola, do kterého teď jako naši jezdci vědou. Ale mohl by se pokusit o nějaký útok, teď už je pozdě, abych mu přepl změnu směru. Ale ponechme ještě baterii, teď to zkouší zleva zprava. Kde to je? Tady to je. Tak zkusme už vjel do čistého vzduchu sám s DRSkem a tohle by měl být dobře zvládnutý útok a Magnussen není daleko, aby mohl v DRS zůstat a Staněk už je také za Joem, takže to je dobrá zpráva. Teď nám to dvojitě pomohlo. A David je v DRSku za Magnussenem, takže výtečně i on teď může baterii šetřit. Roman potřebuje udržet tempo, udržet krok nějak prostě přibližně, nestrácet příliš, jo, neodpadnout nějak jak ta poslední dvojice a přežít to na těch bílých a pak teprve přijde na řadu jeho rychlý stint a David teď musí získat co nejvíce na těch červených, dokud to půjde a dokud bude příležitost na to. Takže se opět chystáme do té rychlé zóny, opět bychom si tam měli dát deploy, připravit se s oběma jezdci. Oba jsou celkem blízko možnosti zaútočit, pro Romana možná větší příležitost, protože Joe by neměl mít DRSko. Roman útočí na Magnusena, teda ne, Schumacher útočí na Magnusena a má zároveň nejrychlejší kolo, útok mu nevyšel prozatím. Roman Staněk taktéž neúspěšný, teďka možná to tam zkusí poslat na brzdy, ještě jim nechávám baterii, ne. Ale bohužel Magnussen, ten tady je v DRS vláčku, takže tady to bude David mít těžké, přesto by to mohl zkusit po vnějšku. Zatím se Roman se nám dostal přes Joua, tak tady vidíme neúspěšný útok Davida Schumachera. Tady si prozatím musí nechat zajít chuť, ale pozor, ještě to tam zkoušel. Ale na Magnussena jen tak nevyzraje, potom je tam bohužel ještě Tsunoda také, na kterého nemáme dobré vzpomínky z mnoha závodů. A tady pozor. Tady bude Roman bez DRSka a Joe mu bude chtít útok vrátit. Zkusme teď zatlačit, co to půjde. Možná i přidat na pneumatiky, Roman si to může dovolit trošku oproti agresivnější strategii Schumachera, který má i červenou. A David je před Magnussenem a získává 15. pozici, takže to je další dobrá zpráva pro nás. Z baterií jsme už na tom míděno, Romanovi už ji nechám. Když už jsem mu ji nechal, ať dotáhne to DRSko a bude ho mít. Magnussen by mohl přijít do další pozici. Zatímco Schumacher bude útočit na Albona, budeme ale už bez baterie. A Staněk přebírá nejrychlejší kolo Schumacherovi. Pěkná práce i na těch bílých pneumatikách teda. Dobrý, Joe zmizel trošičku. A Staněk je nalepený na Magnussenovi. David teď tlačí na Alexe Albona. 5 kol máme za sebou, 50 ještě skoro před námi. Tak doufejme v nějaký posun kupředu. Zatím bez žádných problémů, žádné kolize, chyby. Ale teprve jsme začali. Vše může ještě přijít. Tady trošku mezírka, ale jinak se to drží celkem pěkně pořád ve vláčku. Kde je tohle? Co je tohle? To je Stroll Schumacher, já jsem tam viděl jenom jednu tečku, protože jsou tak blízko sebe. Tak jsem si říkal, tak to nemůže být tohle, ne? Když tady je Schumacher zelený a viděl by ho, ale tam to bylo takový optický klam a tady souboj na čele. První trojička poodjela. Zatímco my tady budeme sledovat opět bitvu. A Albon bude bez DRS, teďka to musí David zvládnout. Takže se pojďme přichystat a dát mu tam deploy. Teď nebo nikdy, Albon bez DRS, Roman bez baterie ale, takže teď už nemůže úplně ždímat. A podívejme se, tady tam přijde útok,
Křídlo sklopeno, David by měl mít vyšší rychlost, ale... Útok ještě nevyšel. Dáme deploy na ty dvě zbývající rovinky i Romanovi a... David Schumacher je na 14. příčce, tak dokáže skvěle využívat těch červených pneumatik a získává jednu pozici za druhou. Roman na to, že je na těch bílých, tak pěkná práce také od něj. Giovinazzi potom na červených pneumatikách. Nejblíže, ale to bychom se museli nejprve dostat přes Cunodiaka. Tady tedy ještě Roman Staněk. Bezpečné vzdálenosti před Joeem, takže dobrý a DRS-ko bude mít, takže fajn. No ale tohle není dobré, já nemám baterii a Tsunoda je bohužel těsně nad vteřinu, takže Albon bude vracet útok a teďka bychom se mohli dostat do spirály nepřetržitých soubojů a Tsunoda už zmizí. Takže doufejme, že Magnussen zaútočí na Albona a trošku ho zbrzdí. My se musíme dostat za každou cenu za Tsunodu. A teď jsou v souboji s Giovinazzim, což je výborné. A měl by to teď klesat, naopak to stouplo na 1-2, přitom to bylo... Pořád jsou spolu v souboji dobrý, jsme tam, vyčerpali jsme sice baterii, ale jsme tam, no, pořád to ukazuje, že jsme na vteřinu, i když to vypadá opticky, že jsou přímo za sebou, to by mělo být pod vteřinu. Sedmé kolo. Virtuální safety car a bouračka. Virtuální safety car. David ani Roman do boxu nepojedou pod virtuálním safety carem. Tady nám to nijak nepomůže, akorát teda pojďme zkusit hlavně baterii nějakou nastřádat pod virtuálním safety carem. No jako můžeme všechno, co? Je to Perez, který nám boural, ale vypadá to, že je v pohodě, protože nebyl v pořadí nikde nízko, takže to byl asi jenom nějaký ťukanec. To bude poškození, které mu nepomůže určitě. I když ho nikde nevidím, tady je 12. Ale to bude poškození, mělo by to být poškození, které nebude jen tak opravitelné, takže by mohl být trošku pomalejší. A bude tady přímo před naší skupinou. Uvidíme, jak dlouho virtuální safety car vydrží, jestli ho někdo bude chtít využít. Já myslím, že nejspíše ne. Ale dozvíme se brzy, mezi tím možná může skončit, takže už by to bylo stejně zbytečné riskovat. Tak, virtuální safety car nám končí a v boxech pouze tady Perez, který přece jenom vymění pneumatiky na bílé a... Vypadalo to bez oprav, tam jestli nějak se mu poškodilo zadní křídlo nebo něco, tak... jakoby... To neopraví prostě, takže bude možná pomalejší. Nevím, jestli mu to vydrží do cíle, nemělo by, ale Perez to umí s pneumatikama, takže kdo ví, 14. 16. místo pro naše borce a pěkně se nám zdrcla tahle skupinka, takže opět šance dostat se nějak trošičku vzhůru, získat nějaké ty příčky. Giovinazzi jede fantasticky, atakuje tady desítku bodovanou. To nevidíme rádi, potřebujeme Aston Martin vidět dole. No a první normální pitstopy, Joe a Magnussen. Ti se zbavili pravděpodobně červených a nazuli bílé pneumatiky, což si ještě David nemůže dovolit, aby vydržel do cíle, to je příliš brzo, takže tady možná od Magnussena s Joeem i dvouzástavková strategie a ještě přezutí v závěru třeba na červenou sadu. Což byla taky jedna z možností, ale nevypadalo to úplně dobře. Ale samozřejmě safety car jim může pomoci. 14. 15. místo, teďka jsme v týmovém souboji, protože bohužel nikde nikdo jiný není. A teď ale spolu bojovat nemůžeme. Takže teď problém, protože kdo bude mít lepší tempo, protože Schumacher je na červených, ale hodně světých. Staněk zase na OK pneumatikách, ale bílých, pomalých, takže tady oba budou mít možná podobné tempo a upřednostnit jednoho před druhým, nevím, takže ideálně možná si nastavit, ať spolu nebojujou a skřížím si prsty a budu je mít skřížené, abych na to pamatoval, nezapomněl to vypnout, až bude potřeba.
Protože jinak bych zapomněl 100%, takže zatím budeme pokračovat a potaháme se trošku tím DRSkem a uvidíme. Ztrácíme teď kontakt trošičku. No a je tady hromada dalších pitstopů. Norris, Bottas, Vettel, Giovinazzi, Russell a tak dále. V příštím kole čeká pitstop Davida. Dáme mu agresiv už, ať to vyjíždí má co to půjde. A oba jsou trošku rychlejší. A pak tedy přezujeme na tu bílou sadu. Staněk. Desáté místo. Oba jezdci na bodech, ale samozřejmě bez pitstopu. Romana čeká pitstop až ve 30. kole a pak bude mít čerstvé žluté pneumatiky, což je strategie, na které nebude moc lidí. A mohlo by to sklidit ovoce potom, protože se udržel pěkně v tom prvním stintu, takže ten druhý by mohl mít skvělý potom. Ale uvidíme. Tak dámy a pánové, je to tady. Společně s Okonem zamíří do boxu i David Schumacher a zbaví se svých použitých červených pneumatik. Roman Staněk na 9. místě, dostal se před něj Bottas na čerstvých pneumatikách. Co se dalo očekávat? On ještě musí do 30. kola počkat. David tedy vyzbrojen čerstvou sadou bílých. A vyrojí se nám teďka někde z boxu. Pitstop má už odbitý za sebou. Joe se přes něj dostal. Bohužel. Což je velice překvapivé a nevím, jak toho dosáhl. Když byl tak daleko za námi. Ale budiš. 18. místo. A je po pitstopech samozřejmě, pokud nenastane situace, že bude safety car a budeme moci třeba přezout z nějakého důvodu ještě na nějakou měkčí sadu. No a Roman nám pokračuje dále. Na 9. pozici velké rozdíly mezi většinou jezdců. A uvidíme, jestli tam přijde dvouzástavková strategie u některých jezdců. Tady první šestka na žlutých, kteří ještě pojedou nějakou dobu a pak asi bílé očekávám. Tam bych to jinak neviděl. A pozor, máme tady plný safety car, Jsme v polovině závodu, tady u Davida to neznačí nic. Tady je jediná šance přezout na žluté, ale to je málo, to je jakoby daleko do cíle. Tady by ty žluté, myslím, ty vole, anebo jo? Vydrželi by to žluté, když se podíváme na novou strategii a přidali bychom tam nový stint. Ne, přežili by to ani náhodou. Takže tohle můžeme dát pryč, to mi mohlo být jasné rovnou. Roman Staněk. Tam je to také průser, protože on potřebuje přezouvat na žluté, ale samozřejmě také je to příliš brzy. A nevydržel by, musel by mega šetřit, jo, to je rozdíl 6 kol. Ale zase, to je problém, že vy i když jste pod safety carem, jedete pomalu a máte konzerv, tak stejně se ty pneumatiky hodně opotřebujou. Takže i kdybychom měli více kol pod safety carem a nezajel moc brzy, tak prostě stejně to bude špatné. Ale asi to bude lepší, ty vole, než kdybychom stavili potom mimo safety car, že ano? Jenomže zase safety car může přijít později. Já myslím, že to musíme s Romanem asi risknout a jít do toho. Safety car pár kol předtím, než bychom měli stavět do boxu. To je asi něco, čeho prostě musíme využít, si myslím. Takže pojedeme tam, pokud to najdu správně. A nazujeme na čerstvou žlutou a budeme na ní muset být velice, velice opatrní. Pošetříme úplně vše, co půjde. Během té safety car fáze, ty vole, co to tam zas naskočilo, nevím. Doufám, že jsem nepotvrdil, nechtěl nějaký pit stop nebo něco. Někdo bohužel končí, ale netuším, kdo to je, protože je to překryté. Je to Magnussen, který se vyboural. A byl pravděpodobně sám, takže nějaké probrždění. Ano, tady, no to je zrádné zatáčky z kopce doleva dolů. Oh, ty vole! Tak to byla brutalitka, že všichni můžou být rádi, že tam skončil pouze Magnussen. Protože to vypadalo dost drasticky. Takže šetříme a Roman tady zamíří do boxu a doufejme, že safety car bude na trati co nejdéle. A že spotřebuje co nejméně pneumatik. Uvidíme. Teď se samozřejmě propadne, ale samozřejmě
to zabere mnohem méně času, než kdyby se plnou rychlostí závodilo. Takhle na tom bude lépe a bude mít čerstvé žluté pneumatiky potom na restart připravené. Takže 16. příčka a budou bohužel zase za sebou naši dva jezdci potom při restartu, což není dobré. Nemáme hlášené, že by safety car zajel, i když už se v celé pole sjelo dohromady. Pokud bychom zůstali na trati ještě kolo, tak by nám to pomohlo. Ty vole, hodně brzo nám to dali vědět, takže safety car zamíří do boxu. A to je škoda, to je velká škoda, velká škoda. Je tady restart, hlásili to opravdu už až na té rovince v podstatě, na poslední chvíli. Takže tu máme restart a David Schumacher útočí na svého týmového kolegu. Hoši, nestarte mě teďka. Jsme na odlišných strategiích, kámo, Šumi, nemůžeš teď na něho útočit. Nemůžeš teď na něho útočit, kde se to nastavuje? Ne. Staněk musí zůstat vepředu. Má čerstvé žluté pneumatiky a David útočí přes mé příkazy. Už je před ním. Bok po boku, brzdí se tam. Zase další útok Davida Schumachera, teďka už mu to vyjde přes vnitřek. Ty vole, neser mě. Říkal jsem don't fight teammate. Zapomeň. Teďka nesmíš, je mi líto, ale bohužel to vyšlo takhle. A on mezi tím, doufejme, brzo Staněk zmizí. Oh, teď tam poslal zajímavý útok na brzdy, šel tam hodně později, málem to neubrzdil a napál do Tsunody. Tempo by teď mohlo být velice solidní, pojďme mu dát okamžitě deploy, no a David už to můžeme mu vypnout, protože máme mezi sebou Williams, takže dobrý. Ušetřili jsme i trošku toho paliva a tak dále a pozor, to byl útok Staňka na Tsunodu, kdyby to vyšlo, tak to bude naprostá senzace, protože za Tsunodou vždycky jsme byli zaseknutí bez ohledu na pneumatiky X-Call. A teď to vypadá nadějně, takže 14. příčka, před námi je to jak? Před námi jsou všichni na starších bílých pneumatikách, ale bohužel ten safety car ale způsobil to, že jezdci, kteří někteří by pravděpodobně jeli ještě jednou stavět, tak teď už dojedou až do cíle nejspíš. Ale přesto by Roman měl mít výhodu. A měl by teď být rychlý, tyhle nechal jsem mu tu baterii pořád ještě seplou. Sepněme ji i Davidovi teďka. A Staněk jde i přes Albona, tak Staněk teďka se vyšší neuvěřitelným způsobem a stoupá vzhůru. Stále dál. Staněk před Albonem a jeho další soupeř je Esteban Ocon, potom Giovinazzi. Oba na bílých pneumatikách. No hlavně vydržet do cíle na nich. Stavili jsme přece jenom dříve, než bylo v plánu. Jo, takže teď máme 91%. A už... A normálně bychom teď někdy jeli do boxu přezouvat a teď už máme o 10% méně, než bychom měli. Takže to bude zajímavé. Budeme moci využívat DRS-ko, což bude trošku problém. A tady Roman bohužel nestihne zaútočit. To je škoda, tady to byla zásadní ztráta, protože Giovinazzi už bude mimo. Teďka to ale ještě možná zkusí. Vleze se tam Giovinazzi mu, vecpal se mu tam, což teda Giovinazzi mu Okonovi. Giovinazzi ještě o kousek dále a už je i aktivované křídlo. To by mohlo dopomoci, co David. 16. před Williamsy. 81% jeho pneumatiky. Tomu safety car pomohl, protože pneumatiky zvládne potom pošetřit lépe. Neutrál, ale bohužel ztrácí na Tsunodu. Mezitím Staněk se propracoval tedy na příčku 12. A nám zbývá ještě polovina závodu, 21 kol, že se může stále stát všechno možné. Stále můžou přijít nějaké safety cary, já si myslím, že asi ještě jeden aspoň do konce bude. A to pomůže ostatním. Nikoli úplně Romanovi asi, který teď má tu výhodu a teďka tlačí na všechny před sebou a má rychlejší časy. A vypadá to, že by mohl přijít další útok. Ale Giovinazzi bude mít taktéž DRS-ko, takže tady asi nic, ještě mu to ponechme.
Tady je znova stejná příležitost, pokud to tam píchne na brzdy, nepovedlo se a do třetice všeho dobrého. Na té poslední dlouhé rovince je Roman Staněk před Jovinacem a už je jenom krůček od bodovaných pozic. Tak fantastický výkon od Romana. Ta žlutá směs mu sedí, ale musí na ní vydržet až do cíle. Tenhle propočet, který nám tu hra ukazuje, je propočet s tím, s čím jsme jeli do boxu, což je jedna ťupka. A to samozřejmě jaksi úplně neplatí. Tohle je realistický propočet a to je samozřejmě trošičku průšvih, takže si to změňme, ať to vidím. A no, jak jsem říkal, že by Romanovi safety car nepomohl, tak pomohl. Protože bychom s ním možná přežili do cíle, takhle asi to nezvládneme, nebo bude muset nějak výrazně šetřit. Ale teďka prostě nemůžeme šetřit, teďka prostě musíme využít té situace a té rychlosti toho tempa, dostat se na body. No a David už se tady bude řezat s Williamsy a ta skupinka ujela tady už. To bude vyložené na supa a doufat v nějaké bouračky jezdců před ním. Tady už se na ten zbytek nedotáhne, pokud nebude safety car. A Roman je za oběma Mercedesy. A je tam potom celá řadka dalších jezdců, se kterými by byl schopen bojovat, určitě s Vettelem. Audiny tam jsou. Takže tentokrát pojďme připravit tu baterii trošku. Podívejte se, Roman už tady hledá místečko. A tohle byl odvážný útok, tam do té nebezpečné zatáčky to tam poslal a posílá to stále dál. Dostává se přes George Russella fantastickým způsobem a měl by mít ještě i DRS-ko na to, aby se před ním udržel a chytil se Pereze, který navíc nebude mít teďka DRS-ko pro další fázi tohoto souboje a Roman by mohl získat okamžitě další pozici, vyráží dopředu, vyráží ze stopy, Roman Staněk získal dvě pozice během pár vteřin, svoukl teďka ty Mercedesy jako svíčku. Dvě mouchy jednou ranou a před ním Ricardo s Vettelem. No tak teď bude klíčové, co se kde bude dít, co se té strategie týče, co se safety caru týče, co se bouraček týče. Ale Roman výtečně. A Perez bojuje. Perez 62%, ten nedojede do cíle ani náhodou si myslím. Jinak ostatní jsou na tom dobře s pneumatikama, ale jako nebudou rychlí. My brzo také s kapem s pneumatikama, ale zatím ještě jedem. David ztrácí 4 vteřiny už na Tsunodu. Roman Staněk, ty vole, já jsem mu nevypl baterii. Oh shit! Teď nebudeme moci útočit, teď mu budu muset dát harvest. A to nepřišlo úplně v dobrý moment. Ale ještě bych chvíli počkal. Ona se mu nějaká energie dobije, tak on ji spotřebuje, protože my teď potřebujeme zůstat v náskoku před těmi Mercedesy a případně si ho trošku navýšit. A už je to 1-3, 1-4. Teďka budeme v DRSku, takže pojďme dát Harvest a Roman Staněk bere Leclercovi nejrychlejší kolo. Oh, ty vole, teďka máme dost baterie, teď jsme je nastřádali, pojďme zaútočit. Pojďme zaútočit přes... Oh, pozor, Vettel je bez DRSka, tam útočí Ricardo, vidíme, co z toho bude. Ty vole, no, super. Teďka vidíme útok na Vettela, takže Vettel teďka ztratil bez DRSka dvě pozice. Něco málo bat... Oh, to je neskutečné, co Roman předvádí. A má i Ricarda. Teďka je ale problém, že nemám dost baterie. Ty, co to bylo, červené vlajky? Tam svítil. Ale tak do pr... Tak tady se Roman nechal trošku blbě předjet, tam nevím, proč tak brzo brzdil. On byl na vnitřku samozřejmě a tam do tak úzké zatáčky nechcete takhle najíždět. Všude tu svítí ty vole červená světla nějaká. Nevím, co se děje. Ale na červené vlajky to nevypadá. Každopádně teď bude bohužel v téhle skupince zaseknut a Mercedes si nás dotáhnou a to, co jsem doufal, že se nestane, aby jim ujel. Navíc tež bez DRS a Tsunoda Schumacherovi ujíždí. Protože ho neustále dosírá Mr. Joe. Pouze Magnussen nám odstoupil, jinak všichni pokračují. A uvidíme, co teď. Tady asi DRS-ko bez baterie nebude stačit.
Minimálně ne na téhle první rovince, Roman to tradičně zkouší do té druhé a teď případně ta třetí, kde mu dáme i trošku té baterie, ale nebude to stačit. A mohlo by ne, to bude jako přeskopírák situace z minulého kola. Teď ale tu pozici definitivně získal a mohl by ji udržet i do téhle zatáčky, kde v minulém kole o pozici přišel. No ale obávám se, že už nebudeme mít takové tempo, abychom jim ujeli z DRSka. A teď se to prostě bude jenom přelévat tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. Sedmá pozice, naprosto famózní zatím. Ale musíme myslet na to, že potřebujeme safety káreček, no. Potřebujeme safety káreček. Jednak bychom dotáhli Bottase a jednak bychom pošetřili pneumatiky. Jako teoreticky, když bych teď šetřil, tak je můžu nějak blokovat. A prostě zkusíme nějak ubetonovat ty body. Ale zatím nevím, no jak vidíte tady Ricardo zase půjde vpřed, jak je na tom on s pneumatikama, no jsou na tom stejně jak Staněk. Takže jako taky na tom budou špatně a navíc ale budou mít tvrdé, jo? Ale zase takhle. Ono postupně samozřejmě ty žluté se opotřebují víc, než jim se opotřebují ty bílé, takže teď jsou na tom podobně, ale ke konci závodu třeba oni budou na tom mnohem lépe. Takže jim to vyjde krásně. Když to my už tam budeme mít brutální drop. A jak vidíte, tady to DRS je mocné a tady bohužel prostě budeme zaseklí a nedostaneme se odsud. No a pozor, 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 dámy a pánové. Oba Williamsi byli v boxech přezout na čerstvé červené pneumatiky. A já myslím, že stejná situace nastane asi i u Davida, protože on nemá co ztratit vyloženě. Tak raději, jak teď sviští a možná se přiženou pitstopy i ostatním. To by bylo zajímavé, to asi opravdu přijde. Roman teďka pár kol šetřil. Drží se pořád s Ricardem a Vettelem. Takže něco málo pneu pošetří možná, ale s Davidem nemáme co ztratit, tak... Ale zase, kdybych zůstal s Davidem na trati a oni by všichni přezuli a on se poskočil, tak... Jo? Těžka říct, co je teďka ten risk vlastně. Je risk zůstat a doufat, že oni přezujou a my to nějak ubetonujeme na trati, anebo je risk přezout a doufat potom nějaký zázrak. Kdo ví? Roman i s šetřením pneumatik teďka se posouvá s DRSkem na sedmou pozici. Jak se dalo očekávat, v boxech je Perez, to jsme zmiňovali. A jsme šest kol před cílem, takže já myslím, že ty pitstopy ostatních nepřijdou a že se to pokusí dotáhnout do cíle. Takže špatně na tom bude nejenom Staněk, ale i jezdci kolem něj. Já si myslím, že musíme prostě těch šest kol zkusit přežít na ten light, což jak vidíte podle propočtu na light bychom tak měli zvládnout. A Perez navíc zmizel z dosahu a propadl se, takže udržet to na těch bodíkách, no. Kde je Albon? Ten bojuje s Russellem a máme tu žluté vlajky. Někdo se nám roztočil a Ricardo má Ricardo má defekt. 0% pneumatiky, plouží se po trati a Roman je za ním zaseklý a nebude ho moci předjet strašně dlouho. A je z toho virtuální safety car, což by mohli někteří využít, protože se blíží k boxům. Ty vole, jeď! Předeď ho! Do prdele! Push! It's a big shunt, big shunt. Zdolal ho. Pojďme rád konzerv. Harvest teď. Just look after this tire set though. Look after it. Nevím, jak dlouho ten virtuální safety car bude, ale pojďme pošetřit, co můžem. Jeden soupeř nám bohužel odešel, ale přibylo nám dalších 10.
protože jsme měli velký náskok na hromadu jezdců za námi a teďka Ricardo to prostě celé zašpuntoval a všichni nás dojeli a tohle neudržím ani kdybych se posral. Charge the pack. Takže nijak nám to nepomohlo, protože sice Ricardo je v háji, ale místo Ricarda, se kterým jsme se drželi, teď tu máme za sebou milion dalších borců. Oni taky nemají pneumatiky jako nějak v pohodě, ale čím měkčí pneu, tím rychleji přijde ten propad, kdy začnou ztrácet hodně a už nedrží to normální tempo. No je to tady, dámy a pánové. Safety car nám končil, respektive virtuální safety car fáze nám končí. Něco málo pneumatik jsme zase pošetřili, ale Vettel už tady bude velice rychle útočit. Před námi je obrovská díra a za námi jezdci 58-51% pneumatik. My už se budeme dostávat na třicítky, což je průser. Ještě jsme bez DRSka. Tady zkusíme ho udržet za sebou. Joe se dostává před Schumachera. Tam je to boj mimo body a navíc oni využili ještě toho pitstopu na ty červené. Já jsem doufal, že jestli přede mnou pojedou taky přes lot a tím by se David posunul. Ale vypadá to, že už asi do boxu nepojedou. Navíc další safety car a červené už by mu teď stejně nepomohly Davidovi, takže prostě to už je teď vedlejší. Ale s Romanem stále ještě můžeme mít fantastický výsledek. Sedmé místo aktuálně, dal jsem mu, ať tlačí úplně co může. Pojďme mu dát i ty pneumatiky na chvíli na standard a pokud by se utáhl z toho DRSka, což nevypadalo, že je daleko, je to 8 desetin, tak by to byla fantazie, protože oni by bojovali spolu a Roman by ujel, teďka jdou zase do defenzívy, teď to je nad vteřinu a tady je někde detekční zóna, bohužel to v téhle hře vyznačeno nikde není, tak jako ve vědničkách na té mapce od Codemasters. Takže někde tady je podle mě ta detekční zóna, uvidíme, jestli bude mít Vettel DRSko. Vettel. DRSko nemá a jeho týmový kolega ano. Takže Roman jim dokázal ujet za cenu toho, že vyždímal všechno, co se dalo a oni spolu nadále bojují. Ty vole, žeby. Pojď. Ještě musíme jet chvíli na ten standard a věřím, že to snad dotáhneme, ale už se mu zase přiblížili výrazně. To je špatné. Myslím, že ti jezdci v F1 manažeru nestrácejí souboji tolik, jako by v realitě ztráceli. Tohle se mi na tom trošku nelíbí, protože v realitě prostě stačí drobný souboj a ztratíte hromadu času. A tady prostě spolu jedou několik zatáček bok po boku úplně jinak, musí brzdit do těch zatáček, projíždět jinak a nestratí v podstatě takřka nic. A už vidíte, že bohužel jsou oba zase za ním nalepení, takže je to v prdeli. A můžeme to dát zase na light, tohle nevíde. Bohužel to nejspíš nevíde. Držím palce, budu ještě doufat. Paliva máme dost na to, abychom tlačili až do cíle, ale už asi o nic moc nejde. Ricardo poslední po výměně pneu a tom jeho defektu. Možná to vyjde na standard. Pojďme dát standard. A uvidíme. Oni se tu zase zasedou mezi sebou. Masakrovat. Takže jako trošičku je to brzdí samozřejmě. A musí se zaobírat sami sebou. Ale tady už jsou tak blízko, že tady přijde útok. Je to tu. A mezi tím nám Stroll bourá žluté vlajky do tání. Mercedes moved up a place. 13. Jeď, deploy. Stroll se nám někde vysekal. Měly by být žluté vlajky, bohužel to tady taky. Tak jako hra od Codemasters, V1 manažer neukazuje na mapce, v jakém sektoru přesně jsou žluté vlajky.
A Roman to udržel. Bohužel je to stroll, který se vysekal a to nám nijak nepomůže. Pomohl by nám safety carem, kdyby se vysekal pořádně. Ale to se nestalo. Dlouho jsme se nedívali na špici a tam se nám bojuje o vítězství mezi Verstappenem a Leclerkem. Tohle bude řežba až do konce, jsou v DRSku za sebou. Sainz už potom ztrácí brutálně a Gasly ho může obrat o bednu. To by byl skvělý výsledek pro Gaslyho, no ale skvělý výsledek také u našeho jezdce. Jsme v předposledním kole. Takže pořád to ještě není ztraceno, ten propad pneumatik teďka bude drastický, zatímco oni jsou ještě na 45. My už budeme skoro po 30. A tady už se asi přeženou přes něj oba dva, to vypadá. Jestli ne teď, tak na té druhé rovince určitě ano. Já myslím, že útok přijde už i tady. Pojďme dát ještě baterii. A myslím si, že to stačit nebude. Jakmile přijde jedno předjetí a se... Oh, Roman to drží. Roman to drží neskutečně. Já nevím, jestli mu nemám dát ten příkaz. Hold cars behind to někdy pomáhá s defenzívou, že se... tím těžko předjíždí. Otázka, jestli tlačit, anebo právě mu dát, ať to zkusí bránit. Do posledního kola nám vjel Charles Leclerc. My budeme také v posledním kole. Teď otázka, jestli nechat standard, anebo dát agresiv na to poslední kolo, jestli to jakoby spíše neublíží víc. Pojďme dát agresiv na poslední kolo. Baterie není, teď ji dostaneme a teď je to klíčové, teďka ji musíme zapnout a teďka prostě ji vyždímat, protože tohle je klíčový moment. Vettel vyráží do útoku. Roman brzdí dobře a zvládl tu situaci, tohle by mohlo být klíčem ke všemu. Ještě pojďme tu baterii si ponechat a pošetřit trošku. Tohle bude souboj s Alfa Tauri. Tady to vidíme z pohledu Romana Staňka. David, pro něj to vypadá nakonec na nějaké 16. místo. Teď se musíme soustředit na naši... Řekněme si to na rovinu jedničku. Která teď bojuje o fantastické 7. místo. Strategie vyšla dobře a vítězí Verstappen. Cílí těsně před Leclerkem. A uvidíme, jestli Gasly na DRSku se dostane před Sainzem, nezvládl to. No a i my už se blížíme do cíle. Bohužel baterie byla vyplýtvaná v předchozích sekcích i na ten neutral. Pojďme na deploy pro případ, že by tam ještě nějaký zbyteček se našel. Ta šachovnicová vlajka je tady dost daleko, tohle bude velice náročné, aby to Roman udržel, teďka mu dejme. Blokuj, brzdí! To Roman nezvládne, zvládl to! Yes! O 3/3 sekundy v cíli. To bylo o milimetry. Yes! Tak to bylo neskutečné. Zvlášť po neúplné povedené kvalifikaci z naší strany. Roman zajel fantastický výkon a ten stint na těch žlutých pneumatikách, tam to drtil. Předjížděl kde mohl, pouštěl jim to tam do zatáček, na rovinkách, všude. Krásný výkon a další skvělý výsledek. Myslím, že můžeme být velice spokojeni. A tady finální výsledky, 9 pozic Roman získal. Verstappen vítěz, Gasly nakonec tu bednu nezíská, na bodech ještě Albon, Russell, Giovinazzi mu to nevyšlo, to je škoda, tomu bych to přál, Toník a David Schumacher získal 3 pozice, 16. místo, mají to nejhorší a tady máme průběžné pořadí. Žádné změny zásadní, Leclerc zůstává na čele, Sainz se dostal před Russella, Roman Staněk 6 bodů a přiblížil se Perezovi s Okonem na dostřel. I Vettel není daleko, Albon 2 bodíky, no a David, Mick a Lance, stále ti 3 stejní mušketýři bez bodu. V poháru konstruktérů stejný počet bodů jako Alfa Tauri, Audi utekla, Alpine utekl. Já to nevypadá úplně dobře, ale
Stále máme za sebou 3 týmy, to je dobrý, Red Bull, stejný počet bodů jako Ferrari, to je taky drsné. A zase pěkný počet bodů, i nějaký ten vývojový pro Davida a finančně zase další 4 milionky. No a v kombinaci i s simulátorem bude mít bodík vývojový i Roman Staněk a čeká nás za pouhé 4 dny okruh Žila Vilnéva a máme tu novou šasí. Já mám ale pocit, že ta šasí snad nebyla to, já vím, že jsem dělal nějakou součástku taky už, jakoby jak skončilo to aerodynamické období předchozí a tím pádem tam není nějaký moc velký skok, ale nejsem si jistý, jestli to bylo to šasí nebo co to bylo, už to nepamatuju předtím. Ne teď to, co jsem dělal, to bude až za dlouho, až za 20 dnů, ale předtím, ale i když potom, no uvidíme, já mám pocit, že to je možná normální upgrade, který by nám pomohl a stihli bychom ho tím pádem do závodu, takže by to bylo fajn a budeme mít až po Kanadě upgradeované nebo respektive opravené to centrum předpovědí počasí. Uvidíme, co nás čeká v Kanadě. Pro dnešek to bude vše, já se s vámi budu loučit, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zase někdy příště na viděnou. Naslyšenou.